Zábava pro malé i velké. Taková byla výstava železničních modelů, která se konala o víkendu ve středisku volného času v Ostravě Zábřehu. Pořádáme už čtvrtý ročník železniční výstavy, která je teda vyloženě tradiční akci, kterou v březnu vždycky pořádáme. Letos máme teda úplně nové prostory a úplně jinou koncepci. Na jedné straně je vidět modulové nebo segmentové kolejiště našich členů a to je v měřítku H0. Tam vlastně se provoz řídí podle skutečného železničního grafikonu. A tady v pozadí jsou menší panelová kolejiště, jedno je měřítku H0E, to je model úzkorozchodné železnice a tohle je projekt našich nejmenších členů, to je kolejiště měřítku TT a to je stavěné ve stylu retro, aby byly vidět ty modelářské techniky 70. a 80. let. No a pod námi v tělocvičně, tam jsou naši hosté, modeláři z Karviné, Mohelnice a Olomouce a ti vystavují modulové kolejiště v měřítku TT. Tak já jsem se přišel podívat na modely vláčku, protože sám se zajímám o městskou hromadnou dopravu a i o vlaky a propaguju tady tuhle akci i na svých webových stránkách, takže jsem se přišel podívat vůbec, co to je za výstavu. Zaujali nás tady modely, přišli jsme z toho důvodu, aby jsme synovi, který už tady lítá dookola, aby jsme mu ukázali nějakou cestu k nějakému koníčku. Já jsem osobně železničář, takže mě to zajímá samotného a jsem rád, že v takovém hojném počtu se tady i lidi sešli a zajímají se o takovou věc, jako jsou železniční modely. Na další podobnou návštěvu se mohou všichni železniční nadšenci těšit zase za rok. Jan Socha, televize Fabex.